a v březnu roku 1942 byli odvezeni na východ transportem, jehož konečná zastávka byla v jednom z pracovních táborů. Tak mně přijde, že ta knížka je aktuální v tom, že si na tom můžeme hrozně dobře uvědomit, že ty dějiny tvoříme společně a že jsme na nich každý účastný, i když se rozhodneme se těch dějin takzvaně nebo těch životů druhých třeba nebo vlastně té situace neúčastnit. Ty hrdinové jakoby bojují za svoji všednost a nebojují za nějaký ideály. Ale nemůžeme to hodnotit podle mě, protože si nedovedeme představit tu situaci té bolesti a toho strachu a určitýho možná nucení se těch ideálů zdát jenom proto, aby jsme mohli jako přežít. Ne, co s takovýma zdechlinama? Do rána je tu sežerou ptáci. Já hraju postavu v knize Němci, postavu Weissmana, a je to takový solitér, samotář, který vypreparovává zvířata, nicméně Klára k němu nějaký pouto cítí a je to spíš asi živočišný. Zpočátku náš vztah je takový tajemný. Myslím, že se, nebo zpočátku vlastně 3/4 našeho vztahu je, i myslím, že z mé strany to je velká obava a nedůvěra. Co byste chtěl slyšet? O Weissmanovi. Stuhla. Fuchs si ji bez úsměvu prohlížel. On je učitel a má na starosti asi 4 třídy dohromady, že jo? A byla tam před tou Klárou, kterou mluví Bára. Tak tam byla jiná učitelka a přijde na její místo nová učitelka. A ten Fuchs je ze začátku na ní jako nepříjemný vlastně a pořád jí něco vyčítá, protože ona je vlastně z města a on je z vesnice. Takže má i možná takový trošku jako komplex toho a tak. Krok za krokem, kapku za kapkou. Vyjímám to ze svého nitra po částech. Za mě ta kniha je hlavně o tom, jak člověk získává nějakou potřebu zjišťovat o svojí rodině informace a otvírat postupně Pandořiny skřínky. To je pro mě to nejzásadnější, to, že máme potřebu vědět, jaké jsou naše kořeny. Kláře popraví těsně před svatbou snoubence a to byla chvíle, která se mě dotkla, kdy mi bylo fakt strašně úzko z toho příběhu a v podstatě jsem si představila spousty osudů a spousty tragických osudů, který já si třeba konkrétně neumím ani představit, jak bych se zachovala, kdybych něco takového se mi podobného stalo. Pokud válku vyhrajeme, budou naše činy ospravedlněny. A jestli prohrajeme, čeká nás trest.